Zdravím vás z Rhythm Tafa studia. Díky moc Junior Smile za nominaci na Slang Tank Challenge. Mikey Weitzman, Dreadalist a Casio MT40. Dáváme Slang Tank, jo, dáváme Slang Tank. Dáváme Slang Tank, jo, dáváme. Ej, ej, dáváme Slang Tank, jo, dáváme Slang Tank. Dáváme Slang Tank, jo, dáváme. Přišlo ke mně slovo, přehrála se nota. Pohltila challenge a třídenní kvota. A tak vám povím je něco ze života. Jak si každý den nerad hraju na robota. Jen sedím v práci jako debil. Ale co bych dělal, kdybych tam nebyl? Asi bych nežral a ani bych se nemil. Ale to pak nevím, čím bych ten pach přebil. Asi bych seděl doma na prdeli. Dloubal se v nose a prodával zelí. Čelil bych tomu, čemu ze vlák čelí. Zda ležet na gauči nebo na posteli. A to ne, lidi, dělejte to, co vás baví. Klidně si hrajte, pokud jste hraví. Ono to přijde, nebuďte nedočkaví. A mluvte pravdu, ne jak večerní zprávy. Dále bych chtěl nominovat Old Huntu z Bad Boys. Dále MC z Prahy jménem Mr. Deck. A Natty Royal. Boom!